Cílem toho našeho projektu Trenér žáků je právě tady ty nejlepší trenéry tlačit k těm nejmenším dětem, jo? Což jdem trošku proti proudu toho, jak to vypadá v té praxi, protože jako ty trenéry, pokud jsou dobrý, tak se je kluby posouvají ke starším dětem a podobně, takže my právě chceme i jak jsou nastavené ty smlouvy, tyhle trenéry držet maximálně do mladších žáků, rádi je vidíme u těch začínajících dětí, aby pomáhali s nábory a podobně, tak to je jedna věc. A druhá věc je, kolik je těch trenérů prostě v tom prostředí teďka. Jo. A já vidím teďka, jak rostou ceny a po covidu, že prostě hodně těch trenérů z různých důvodů jsou buď vyhoření nebo nedostatečně finančně ohodnocený. Bohužel svaz prostě dostává k ní několik posledních let ty dotace ve stejné výši, takže nejsme schopni navyšovat ty platby, proto jako apelujeme na kluby, aby těm trenérům prostě přidali k tomu, co posílá svaz, nějaké částky a udrželi tak prostě kvalitní trenéry v systému. A je těch změn, právě teďka jsme jako ve fázi, že od 1.7. budeme mít jako nové smlouvy, takže řešíme těch změn opravdu jako hodně, když to porovnám s těma minulýma rokama, ale zase jsem, jak jsem řekl, je to příležitost tím, že ti trenéři nejsou, aby ty kluby dali šanci těm mladým trenérům, absolventům fakult a prostě je do toho prostředí dali. Strašně mi to připomíná prostě tak, jak je to v dospělém hokeji. Jo. Prostě pokud klub má nějaké finanční problémy, musí dát prostě šanci těm juniorům a někteří se prostě uchytí a může to být i jako pro dobro věci. Takže snažím se v tom vidět i pozitiva, ale těch trenérů je prostě opravdu málo, proto chystáme i nějakou sérii online porad pro managementy klubů, aby jsme jim prostě ukázali nějaké dobré příklady z jiných klubů, jak si s tím poradili, jak si vychovávají nové trenéry, jak si někoho připravují, jak zapojují hráče z klubu, aby jim pomáhali s trénováním a podobně. V žákovském hokeji se pracuje i na hodnotícím systému klubu, který by mohl přinést spravedlivější ohodnocení profesionálních trenérů žáků. Podmínkou kvalitní práce je totiž dobře zaplacený trenér. Hlavní zpráva pro nás nebo pro ten náš projekt bylo ta diferenciace toho financování těch klubů, tak aby jsme rozlišili finanční podporu úplně těm nejmenším klubům, co mají pár dětí a oproti tomu velkým klubům, co mají prostě 200-250 dětí. Takže to jsme tam připravili, dneska jsme prezentovali tu diferenciaci a ten systém toho hodnocení klubů, aby to bylo celé prostě více transparentní a i kluby byly motivovaný tím, že budou vědět, v kterých oblastech se zlepšit, aby se umístili lépe. Velký klub má jakože menší problém, hlavně v tom množství dětí a tím pádem i ve vytvoření konkurenčního prostředí. Jestli chcete růst, chcete se zlepšovat, musíte pracovat v konkurenci. Takhle jenom je z toho kroužek, jo? Ale pokud máte to konkurenční prostředí, navíc velký klub má výhodu do toho, že tam má ty vzory, může si šáhnout na ty extraligové hráče, může si šáhnout na to prostředí, dýchá to prostředí tam. I ty rodiče hlavně, kteří jsou v tom zapojení, žijou tady v tom prostředí. Ta práce toho trenéra je tam trošičku jiná, jo? Ale zase je víc pod tlakem, to je samozřejmě. Máte menší klub, zase, máme jen hráčů. Jo, je to obrovská výhoda zase v tom, že ti kluci jsou daleko víc v zápřahu, máte samozřejmě jako trenér méně hráčů na starosti, takže se vám taky jinak pracuje. Jo? A můžete jim ze sebe dát možná daleko víc tomu každému klukovi. Proto třeba z těch menších klubů ti kluci, ti nejšikovnější, přecházejí potom do těch větších kluků. Že? Tam se to vyselektuje, zůstanou tam ti nejlepší, ale oni si vždycky, což je v pořádku samozřejmě, ten větší klub extraligový si ty kluky vytáhne ze spodu a doplní a tím pádem je ten cíl splněný, protože jsme tady o to, aby jsme ty kluky vychovávali, aby jsme vychovávali hokejisty. Ne si hrát sami na to, že budeme jenom my vítězit, to ne. To vítězství tam musí být, to je samozřejmě, protože bez toho si myslím, že nemůže být žádný progres, žádné zlepšení. Každý musí tvořit a hrát na to, aby vyhrál, aby se naučil, aby byl vítězný typ. Jo? Ale jak říkám, stejně s tím cílem, že se jedná o to, že chceme vychovat toho jednotlivce do budoucna. Ten samozřejmě potom bude ve velkém klubu, tam už se s ním bude pracovat úplně jinak a pak z toho můžeme mít další reprezentanty.
V tématu se diskutovalo i o žákovských soutěžích. Od této sezóny bude samostatná 9. třída, ty kluby se měly nějakým způsobem možnost na to připravit. Další věcí bylo tenhle leden po další prostě dlouhých jednáních na všech úrovních a dotazníků klubů, že se nebudou přihlášky těm klubům svazovat, že musí hlásit mladší a starší žáky současně, protože prostě ta realita v těch klubech je, že těch mladších hráčů je víc. Takže se rozdělilo přihlašování mladších, starších žáků, takže to byla ještě taková jako jedna úprava toho systému, který je teda na příští sezonu nachystaný. Stále je ve hře i rozdělení klubů do spádových oblastí. Je to teď jenom o tom, aby ty kluby prostě našly vůli a ty největší kluby, nebo dejme tomu akademie, nebo ty matky, řekli, jo, tak prostě do tohohle půjdeme, protože to není nic, co neřídí svaz, ale je to něco, na čem se ty kluby prostě dohodnou, že to takhle budou respektovat a budou prostě trpěliví v tom, že si na ty hráče třeba nešáhnou hned, ale za pár let budou vybírat z mnohem jako lepší hráčů ve větším množství. Rušná byla i debata o tom, zda je správné hrát na výsledky a jak důležité je, aby trenéři nechali své hráče chybovat. Vždycky se musí hrát na výsledek, protože proč ten hokej, když se bavíme zrovna o, jsem trenér hokeje, prostě budu učit hokej, dělám přitom s těma dětma strašnou spoustu sportu, které mu pomůžou k tomu, aby byl v tom hokej nejlepší. Ale já přece ten hokej dělám proto, abych ho vyhrál. Já si nepůjdu přece zahrát jenom proto, abych se tam zúčastnil. Já tam chci vyhrát. A toto je cíl a toto je vlastně i ten smysl té práce. Budu je to učit od začátku. Ale samozřejmě musím najít jako trenér tu hranici, jo, vůči těm klukům, vůči sám sobě, kdy vlastně to vítězství nesmím přehnat, nesmím jít do toho, jako, jak se říká, abych někomu ublížil. Jo. V podstatě naučit to dítě vyhrávat, být vítězný. Aby věděl, že to je ten cíl, to, co chci dosáhnout. To znamená, že když vy řeknete, že nebudeme hrát na výsledek, nebudeme to psát, no tak on vám pojede na bránu a nedá gól, no tak se nic neděje. Ale to je přece špatně. Já přece chci hrát na výsledek, abych vyhrál, takže když on mi udělá práci s kotoučem ve středním pásmu, přijde do útočného pásma, řítí se na bránu, tak přece jede na to, aby dal tu branku. A ta branka znamená vítězství. Pokud tohle to dělat nebude, tak nevychovám toho hráče. Takže je to složité, ale ta cesta je někde mezi. Jo, taky samozřejmě u těch malých dětí, dobře, vždycky musíme hrát na výsledek, i u malých, ne, musíme ho psát samozřejmě. Viděli jste normálně na turnaji, děti se stejně radují, oni to stejně ví, když ten výsledek tam není napsaný, protože se to každý počítá, jo, protože chce vyhrát a já si myslím, že to je správné.